vinu v tom, a ne. Hezky. Že za to může. A parking. Parking. Tady jsme, ale v tomhle jsme dobrý, jo. V tomhle jsme dobrý. A teďkon teda ale... Zaparkovat v rohu, to se nám podaří. Pomalinku. A pak hnedka k daně. A k daně. Hezky. Dobře! Stojíme v klidu. Počkej, jo. To je trošku krize, To musíme zaparkovat. Ale tam to neprojede. Ne. A tady to projedeme? Tady to jedině asi projedeme. Než tudy teda. Ne, já A jsem myslela tudy, že bychom to neprojeli, víš. Tudy to Neprojedeme? Já myslím, že tudy je to snazší, ale Jo? no stejně. Ale bude to 1 hodina. Takže to bych chtěl jako zaparkovat na tom konci. To tak jako Ano, je líznout. A žádný... Stojíme. Stojíme. Tyjo, tak tohle je drama. A teď jenom mírně, ne. Ne, mně přijde jedno. Podle na Mně to přijde druhou stranou, mně to přijde druhou stranou, jak to ukazuje Lucy. To tady pošlem rovně, tak co pak? Jako. Pak to můžeme poslat sem. A jako tady to, biliard. vy chcete říct, tady to nespadne, než pojedeme tudy, jo? Nespadne. To nespadne, ale tady to spadne. Když to zaparkuje, tak ne. A tak když hodně zvedneme ten roh. Ty No. vole. Zaparkovali dobře. Jako, počkej, a hlavně to natočte jako Počkejte, kam teď holkám, že jo? A teďko, tak a teďko jako dolů, aby to sjelo, jo? Počkej, a kam? Dano míříme. Ne, Ne, už tam rovnou. Já bych šel rovnou tam. Jdeme sem, ale Rovnou tam. Mezi šroubky. To dáme, podívej. To nedáme. A teď musíme pak jako ty vole, Když to celý takhle zvedne. Mirovi tamhle vlastně takhle potom. Zároveň Pak musí to být hned, ty musíš jít hned Ne. dolů. Aha. Ty musíš jít hned dolů. Jo, jasně, jo, protože potom jdeme Mirek